Musíme, můžu říct, porazili jsme Honzu Kopeckého, ale já vždycky k němu budu chovat hlubokou úctu. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. To je celý, což na první závod je u mě příjemná změna. Po 3 letech jsem projel Valašku bez chyby, to jsem samozřejmě rád. To tempo nebylo takové, jak jsem si úplně představoval, měl jsem dobrý test. Tohle a mnohem více dalšího zajímavého materiálu najdete na herohero.co/videonovinky. Zkuste si nás předplatit a uvidíte.